Inferiore. Ano. Kdyby si věděl, jak je to všechno sebe. Já to chápu. A prdlej schápeš. Říkáš, že je blbej, tak ať se vykecá. A to si neříkám. A proč nepiješ? Já piju. A už jsi byl na svačině? Ještě ne. Vykašli se na svačinu. Tak já stejně nemám hlad. Snad jsem blbej, ale jsem férovej. To jste. Měl jsem s tebou mluvit, víš? No já vím, pane Sládku. Kdyby jsi věděl, jak mi to všechno sere. To já vím. Prdlej schápeš. Co to by člověče normálně schází? Hele, i to běhej, přikluješ si ty svoje prázdné sudy, každý ti dá pokoj. A hergo, člověče, ty oni se tě normálně boje. No tak to snad ne. Jasně, že se tě boje. Ale co já? On tě hlášení nikam neposílá. Já jsem jim ukradený, mě mají hrsti. Jestli můžou vždycky rozvážnout jako červa. Já se tady v tom svinstvu můžu popit až do konce, že? Já jsem jenom obyčejný pivovarský trubá, ale pán, ten musí zůstat čistý, protože má ty svoje principy. To jste celý vej. No my. To vy? Inteligentní, páň. Jenomže to jsou samý hladký keci. Jenomže vy si to můžete dovolit, protože u vás je vždycky zájem. Vy jste nahoře, i když jste dole. Vy se jednoho dne vrátí zpátky mezi ty svoje herečky. Budeš tam ani machrovat, jak jsi tady přikuloval prázdný sudy. Ale co já? Já jsem opět tak dobrý k tomu, abych tady scháněl vytápění místnostky pro to vaše hrdinství. A ti dal hnůj, z kterého ty tvoje principy porostou. Ale co z toho budu mít já? Kdo ocení to, co jsem tady pro vás udělal? Kdo ocení to, co tady pro vás všechny dělám? Kdo mojí práci? Co mám z toho života? Co mám ze všeho, co dělám? Nic! Hovno! Všichni se na mě vyserou!